zeptat předtím, ještě než začnu mluvit, jestli máme nějakou kapacitu, když budu číst verše, jestli tam někdo může dopadat nebo ne. Jestli ne, tak to je v pohodě, já budu číst celý tu verši. Je to možné, jo? Jo. Super. Tak skvěle. Tak pojďme se ještě na začátek modlit. Já vždycky, než začnu mluvit, tak bych chtěl, aby Duch Svatý skrze mě mluvil a aby nám otevřel písma, aby jsme jim porozuměli a dostali zjevení, které Bůh chce, aby jsme dostali přesně pro tento čas a pro naše životy. Nebeský Otče, my ti děkujeme za dnešní odpoledne na tomto místě a my nebereme jen tak na lehkou váhu tvoji přítomnost v našich životech. My ti děkujeme, že ty nás vyučuješ skrze Boží slovo, že ty nám zjevuješ hloubky z tvého srdce. A modlíme se dnešní odpoledne, aby si nám zjevil písma, aby si k nám mluvil, aby si nám dal zjevení skrze svého svatého ducha. Modlíme se za naši mysl, naše duchovní mysl, naše duchovní oči a uši, aby naše duchovní oči a uši byly otevřené, aby byly schopné vnímat přesně ty věci, které chceš, abychom viděli a vnímali. To je dnešní modlitba na tohle odpoledne. Modlíme se ve tvém vzácném jménu, Pane, ve jménu Ježíš. Amen. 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 Takže ještě jednou, já jsem rád, že jsem tady mezi vámi. Když jsem se modlil během chvály a přemýšlel jsem o tom, jak začnu nějaký úvod tohohle dnešního slova, jsem si říkal, já totiž vždycky, když než začnu mluvit, tak bych chtěl mít úvod, který opravdu má Bůh prostě na začátek toho slova pro to místní společenství. A říkal jsem si, dneska jsem poprvé v životě na Kladně jako kazatel. Byl jsem tady zhruba před možná 20 lety, si pamatuju. Projížděl jsem tady, navštěvoval jsem tady někoho. A říkal jsem si, tohle vlastně bývalé hornické město, je to taky město oceli, že jo? Je to město, kde lidé vždycky tvrdě pracovali, z kterého hodně našeho prostě průmyslu nějakým způsobem těžilo. A lidé jsou zvyklí prostě pracovat tvrdě na sobě. Jsou zvyklí v tomhle městě jít do hloubky, kopat hluboko. A věřím, že to je taková dobrá paralela k tomu, co budeme dnes odpoledne dělat. Protože je důležité, aby jsme skutečně všichni za sebe šli hluboko do Božího slova. Aby jsme opravdu kopali hluboko, aby jsme šli do hloubky Božího slova. I když dneska odpoledne, protože nemám moc času, abych tady mluvil hodiny a hodiny, tak se bude zdát ten předmět hodně takový, že budu hodně mluvit rychle, nebo možná nepůjdu až tak do takové hloubky, do které byste možná někteří z nás očekávali. A já vám chci říct tu věc. Pro mě Ježíš Kristus, když vyučoval, tak já vidím Ježíše jako někoho, kdo byl nejlepší osoba, která vyprávěla příběhy. V angličtině říkají storyteller. On vyprávěl příběhy Ježíš. A vlastně, slyšíme se? Okay. Ježíš vlastně častokrát nechal své posluchače, aspoň to je můj takový dojem, s více otázkama, než s odpověďmi. My někdy očekáváme od kazatelů, kteří stojí před námi, od učitelů Božího slova, aby oni prostě nám za každou cenu odpověděli na všecko, co chceme vědět. Ale některé věci prostě Bůh chce, aby my jsme sami vykopali. Některé věci Duch Svatý chce, aby jsme sami hledali, aby jsme sami našli. A nechává to úsilí na nás a úkol nás, těch, kteří kážeme a vyučujeme Boží slovo, někdy, aby jsme jenom rozmítili vášeň. Aby jsme zapálili ducha. Aby jsme způsobili určitý hlad v každém posluchači. Aby pak ten posluchač šel domů, abyste šli domů a ještě jednou se chtěli podívat na ty verše a vidět je třeba v různých překladech a třeba i nesouhlasit nebo nějakým způsobem vidět alternativně, třeba, že to vidíte trošičku jinak. A to je v pořádku. Naším úkolem není, aby jsme vám odpověděli úplně na všechny otázky, které máte. Naším úkolem je vás povzbudit a roznítit oheň a touhu a hlad ve vašich srdcích. Všimněte si, že zdůrazňuji ve vašich srdcích, abyste hledali to, co Bůh má pro nás skrze své slovo. A víte, já tady mám několik segmentů, moje takové téma se jmenuje Vytržení a církev. A pro mnoho lidí samotné téma, když se řekne Vytržení a církev, tak to je neuvěřitelně kontroverzní téma. Neuvěřitelně kontroverzní. Mě se ptal jeden můj kamarád, on je křesťan, on je z Nového Zélandu, že je v Anglii,
a ptal se mě, jaké budu mít téma na dnešní konferenci. A já jsem mu řekl, že jsem byl požádán, abych mluvil o vytržení a církvi, vytržení a církev. A on mi hned odpověděl zpátky, že to je trošku staromódní téma, že lidé, kteří věří ve vytržení, takže jsou takový jakoby ti old school, old fashioned, mi řekl v angličtině, staromódní. A on mi říkal, teď je v církvi takový nový proud, hlavní proud, kde nikdo už jakoby ve vytržení nevěří, už to jako kdyby dali prostě za sebe a říkají si, no to jsme možná věřili před nějakými časy, ale prostě máme nějaké nové myšlenky, nějaké nové nápady. Chtěl bych si dovolit vám říct tuhle jednu myšlenku. Bible říká v Kazateli, že není nic nového pod sluncem. Úplně jasně Bůh to ustanovuje. A já věřím, že to, co my tady vyučujeme, není vůbec nic nového. Tady jedna sestra přinesla Sergejovi knížku. Z jakého byl roku, Sergej, ta knížka? 1937. A už 1937 nějaký člověk napsal o vytržení církve. To není vůbec nové téma. A teďka, když oni nám říkají, že my jsme jakoby staromodní, já vám řeknu, já radši půjdu staromodní, než abych se držel nějakých nových vyučování, které z písma jasně nevidím. Dneska, co vám tady budu prezentovat, tak jsem si nenastudoval žádného kazatele, neposlouchal jsem žádný americký pastory, když můžu, rozumím jim, vím, o čem mluví, ale když mě Sergej požádal, my jsme se Sergejem měli rozhovor ohledně tohoto tématu, tak jsem šel do Božího slova. A sám pro sebe jsem studoval Boží slovo. A to, co vám dnes nabízím, dnes odpoledne, je moje osobní takové domácí biblické studium Božího slova na téma vytržení a církev. A já teďka nechám Sergejovi, on bude mluvit o vytržení a Izraeli, nechám Sergejovi knihu Zjevení. Téměř se jí dneska vůbec nedotknu, zajímavé. Budu mluvit o vytržení církvi a vlastně se téměř nedotknu knihy Zjevení. Protože ten koncept samotného vytržení je prostě mnohem starší, než si mnoho lidí uvědomuje. A je mnohem více ustanovený v Bibli a v Božím slově. A je důležité, aby jsme pochopili jednu věc, že tady dochází ke střetu mezi moudrostí Boží, mezi zjevením, který dává Duch Svatý církvi, a mezi lidským intelektem, mezi lidským poznáním. Vždycky budeme mít tyhle ty dvě možnosti, pro které my se rozhodneme. Víte, my žijeme v Evropě, my jsme všichni převzdělaní, já vždycky říkám overeducated v angličtině, jo? A filtrujeme si všechno jakoby skrze svoji životní zkušenost, skrze názory druhých lidí, ale Duch Svatý nám tady nabízí, Bůh nám nabízí jinou alternativu a jeho alternativa je jeho slovo. A jeho slovo se dá poznat pouze, pokud budeme k němu přistupovat duchovně. Víte, můžeme číst Genesis 1. Mojžíšově, 2. kapitola, v 9. verši, že Bůh ustanovil dva stromy do ráje. Byl tam strom poznání dobrého a zlého a byl tam strom života. Vidíte za mnou? No super, skvělý. Tohle je ta alternativa, o které mluvím. Když bychom jenom odňali poznání dobrého a zlého, strom poznání moudrosti lidského intelektu a strom života. Když Bůh přichází do tvého života, tak vždycky přichází s životem, se zjevením, s láskou, s radostí a pokojem. A tohle bylo na počátku, co Bůh zamýšlel s každým člověkem. Nemusela by být církev, kdyby Adam a Eva neupadli do hříchu. To prostě přišlo až později. Bůh zamýšlel, že člověk bude chodit s Bohem a bude žít podle zjevení Božího, kdy Bůh ze svého ducha, z Božího ducha, bude mluvit do lidského ducha, do našeho ducha. To bylo Boží prvopočáteční plán, to byl Boží plán pro člověka. Ale Bůh, aby člověk se mohl svobodně rozhodnout, tak musel tam dát ty dvě volby před člověka. Když se člověk rozhodne, že bude žít podle poznání, anebo bude chodit podle zjevení. A víme sami, co se stalo v ráji, jakým způsobem se Adam a Eva rozhodli, že oni se rozhodli pro ten strom poznání dobrého a zlého.
Ten strom se poté objevuje znovu ve zjevení, 22. kapitole ve verši 2, strom života. Ale já o tom nechci dnes mluvit až tak do hloubky. Já bych chtěl tady přečíst 1. Korinským, jestli to tam můžete dát za mě, 1. Korinským 2, 1 až 15. A ještě vám řeknu jednu věc. Neměl jsem moc času na přípravu toho slova dnešního, protože jsem procházel různýma životníma věcma a jakoby nechci, abyste si mysleli teďka, že nejsem dobře připravený, myslím, že jsem velice dobře připravený, ale chci, aby všechno, co tady budu dnes říkat, bylo podloženo Božím slovem, ne mým lidským názorem. Chci, abyste to měli před očima a abyste si sami o tom dělali obrázek, o čem tady mluvím, že to stojí na Božím slově. A tohle je základ mojeho dnešního vyučování, protože pokud si neustanovíme ten fakt, o kterém tady mluvíme, o vytržení, že vlastně pochopit vytržení se nedá z lidského intelektu. Nedá se to, když se budeme snažit číst různé knihy na to téma, které jsou přeintelektualizované. A kniha, kterou napsal Sergej, se mi líbí, že je postavená na Božím slově. Jsou tam verše z Bible, a je tam v podstatě možnost pro nás vidět všechny ty verže tam, tak, jak jsou napsané. A tady vlastně můžeme číst 1. Korinským, 2. kapitole. Tady píše 1 až 15. A Pavel tady píše, ani já jsem, bratři, po svém příchodu nezvěstoval Boží tajemství nějak zvlášť vnešenými nebo moudrými řečmi. Rozhodl jsem se totiž neznat mezi vámi nic než Ježíše Krista a toho ukřižovaného. Přišel jsem mezi vás ve slabosti, v bázni a velmi rozechvěn. Mé poselství a kázání nespočívalo v přesvědčivých a moudrých řečech, ale v prokázání ducha a jeho moci, neboť jsem nechtěl, aby se vaše víra zakládala na lidské moudrosti, ale na Boží moci. O moudrosti mluvíme mezi dospělými, ovšem není to moudrost současného světa ani jeho pomíjivých vůdců. My mluvíme o tajemné moudrosti Boží. Všimněte si, on už tady podruhé nejdřív zmínil ve verši 1 Boží tajemství, teď ve verši 7 říká, mluvíme o tajemné moudrosti Boží, o skryté moudrosti, kterou Bůh před věky předurčil. To, co my se učíme o Bohu, není nic nového. Bůh už to všechno předurčil. My si v podstatě opakujeme něco, co už Bůh prostě ustanovil nějakým způsobem. K naší slávě, kterou nikdo z vůdců současného světa nepoznal. Kdyby totiž znali, neukřižovali by Pána slávy, ale jak je psáno, co oko nevidělo, co ucho neslyšelo, co člověku ani na mysl nepřišlo, to Bůh připravil těm, kdo jej milují. Nám to však Bůh zjevil skrze svého ducha. Jak nám to Bůh zjevil? Jak nám zjevuje svá tajemství? Jak nám zjevuje Boží tajemství? V nějakých přesvědčivých řečech, moudrosti lidský? Ne. Zjevuje nám to skrze svého ducha. Mluví do tvého ducha. On nemluví do tvé mysli, do tvého intelektu, do tvého rozumu. On mluví do tvého ducha. Tvůj duch je otevřený a připravený. A pak tady můžeme číst dál. Neboť duch zkoumá všechny věci. I Boží hlubiny. Boží hlubiny, zajímavé. Kdo z lidí rozumí člověku než jeho vlastní duch? Stejně tak Boha nezná nikdo, než Boží duch. Chceš poznat Boha? Musíš poznat Božího ducha. Tohle je klíč. My jsme však nepřijali ducha světa, ale ducha, který je z Boha, abychom rozuměli, čím nás Bůh obdaroval. O tom právě mluvíme. Nikoli slovy, jimž učí lidská moudrost. O tom mluvíme dnešní den. Ale slovy, jimž vyučuje duch Boží. Když vykládáme duchovní věci, duchovními slovy. Když mluvíme o vytržení, tak vytržení není možné, aby bylo vykládané lidským intelektem. Může být jedině vyložené duchovně, protože to je duchovní věc. To je hodně důležitý princip. Teď jsem ztratil ten můj verš. Neduchovní člověk ovšem nepřijímá, a v jiný překlad říká nerozumí, věcem Božího ducha. Nebo jsou pro něj bláznovstvím, všimněte si bláznovstvím, když Lot, já to potom budu trošku o tom mluvit později, se snažil přesvědčit svoje zetě, aby odešli s ním ze Sodomy a Gomory, oni se mu smáli a mysleli si, že žertuje. Oni nechápali, o čem on mluví. A tady, protože oni byli neduchovní lidé, oni chodili podle těla. Ale tady Bible jasně říká, že neduchovní člověk nerozumí věcem Božího ducha, neboť jsou pro něj bláznovstvím. A může je pochopit, neboť se jim dá rozumět, a nemůže jim pochopit, neboť se jim dá rozumět jen duchovně.
Takže pokud se snažíš pochopit to téma, konkrétně Božího vytržení, tak ho nikdy nepochopíš, pokud budeš se snažit uplatňovat svůj mozek v tom. Musíš zaměstnat svého ducha. Musíš říct, Duchu Boží, Duchu Svatý, mluv ke mně, mluv do mého ducha a musíš jít sám do Božího slova a studovat. A pak tady říká dál, kdo však je duchovní, může rozumět všemu, ačkoliv jemu nikdo nerozumí. Tohle to je, Sergej, ačkoliv to, o čem mluvíme, tak hrozně málo lidí tomu rozumí. A on tady říká, kdo je však duchovní, může rozumět všemu. Chcete rozumět všemu? Chcete rozumět tomu, o čem Bůh mluví? Tady Bůh nám nabízí řešení. To řešení je chodit duchem. To řešení je vidět věci ne skrze lidský intelekt, ne skrze to, jak jsem mluvil, že člověk se rozhodl v ráji, že radši se nechá vést tím poznáním, ale my přijdeme zpátky zpět k Bohu, tak jak on to zamýšlel na počátku a budeme si ty věci brát od něj přímo z jeho ducha do našeho ducha. Protože Boží slovo bylo inspirováno Božím duchem. Amen? Boží slovo bylo inspirováno Božím duchem. Tudíž je duchovní. Má duchovní, bytí. Duchovní Boží slovo. Tudíž může být rozuměno Božímu slovu jedině duchovně. A pak tady to zakončuje Pavel. Kdo poznal Hospodinovu mysl, kdo by mu mohl poradit? My ale máme mysl Kristovu. Takže řešení, jak rozumět, jak poznat, jak chápat, je mít mysl Kristovu. Být znovu zrozený, chodit duchem a nesnažit se všemu rozumět z našeho lidského intelektu. Stejně všechno nepochopíme, stejně všechno náš mozek není schopný pobrat, ale náš duch může. Víte, my jsme stvořeni k Božímu obrazu. Bůh nás stvořil k svému obrazu. A duch Boží, pokud přebývá ve vás, on vám může zjevit všechny tyhle ty hlubiny Boží, všechny ta tajemství, všechny ty skryté věci, které tam jsou, které tam ležely. A ve skutečnosti, jak jsme si řekli, Bůh to předurčil. Pro Boha to není nic nového. Možná pro nás je to něco nového, slyšíme to poprvé. Bůh už tam byl, Bůh už to slyšel, Bůh to ustanovil. Teďka budeme mluvit, když mluvíme o vytržení církve, já bych chtěl, abychom se zpátky podívali trošku na počátek, co se vlastně stalo za dnů Noé a Lota a vlastně před potopou světa, při potopě světa a po potopě světa. Tohle je hodně důležité, protože to je hodně spojené s tím tématem vytržení církve. Matouš 24, 36, 39. Ten den a hodinu však jinou nezná. Všimněte si, on tady říká ten den a hodinu. On nemluví o znameních. On mluví o dni a hodině. Ani nebeští anděle, ani syn, jedině sám můj otec. Jak ale bylo za dnů Noémových, tak bude i při příchodu syna člověka. Stejně jako ve dnech před potopou jedli a pili, ženili se a vdávali se, až do dne, kdy Noé vešel do archy. A ničeho si nevšimli, všimněte si, ničeho si nevšimli. Ničeho si nevšimli. Až do chvíle, kdy přišla potopa a všechny smetla. Tak to bude i při příchodu syna člověka. Takže on tady říká Matouši, Noé vešel do archy a ti ostatní lidé byli v totální nevědomosti. Jak je to možné, že ti ostatní lidé prostě vůbec nevěděli, co se děje? No, protože oni neměli to spojení s Duchem Božím. Oni nechodili v tom zjevení. Oni se rozhodli nechodit podle toho Božího zjevení. A oni nebyli vůbec v obraze s tím, co Bůh dělá na zemi. Takže když tady mluví, on tady říká velice jasně, hodinu a den nikdo nezná, ale znamení nám můžou být známa. O těch bude pak mluvit Sergej, o tom pojednává jeho kniha, že ta znamení, to jako když se ráno probudíte, teďka asi tak 3 dny jsem si všiml v Plzni, když jsem vždycky vstával, že vždycky bylo takový jakoby krvavý slunce, jsem si všiml. A vždycky krásně svítilo slunce, byl východ slunce. A to bylo jakoby znamení, že je začátek dne pro mě. Takže jakoby vůbec jsem nevěděl, kolik je hodin. A někdy, když třeba cestuju, tak ani nevím, jaký je den. A jaký jsem zemi třeba. Ale jakoby vím, že je začátek dne, protože znamení toho je, že vychází slunce. Jo? A je to tak prostě i s příchodem a s vytržením. Že my nemůžeme přesně říct a určit, jaká hodina, jaký den. Ale my víme znamení. Ty znamení tady jsou a Bůh nám je dal před naše oči.
Pojďme se ještě podívat do Lukáše 17, 26 až 30. Jako bylo za dnů Lémových, tak bude i za dnů syna člověka. Jedli a pili, ženili se, vdávali se až do dne, kdy Noé vešel do archy. Všimněte si, že Ježíš znovu zdůrazňuje, Noé vešel do archy. Dneska archa je církev, je boží lid. Takže kdy Noé vešel do archy, pak přišla potopa a všechny zahubila. Všichni lidé byli zahubeni. Všichni. Podobně bylo za dnů Lotových. Jedli a pili, kupovali a prodávali, sázeli, stavili, ale toho dne, kdy Lot vyšel ze Sodomy, kdy vyšel z toho z té zkázy, z toho zničení, pršel z nebe oheň se sírou a všechny zahubil. Právě tak to bude v den, kdy se objeví syn člověka. Takže Ježíš tady mluví o znameních a ta znamení jsou, že to bude hodně podobné té situaci, která byla za dnů Noa a Lota. Teďka tady jsou některé jakoby zvýrazněné věci. Můžeme tady vidět, že tady mluví několikrát o jídle a pití a ženění a vdávání. To jakoby symbolizuje ten životní styl, kdy prostě věci tohoto světa, takové ty materiální věci, jsou to hlavní pro lidi, to nejdůležitější. To je to jediné, co je zajímá. A vlastně, když se podíváme dneska kolem sebe, tak myslím si, že vidíme, že prostě třeba Česká republika hodně, já jsem si všiml po pádu komunismu. Komunismus byla vlastně taková ideologie. A pak tady bylo takové, já to vždycky nazývám ten stav ideologické vákuum. Že tady jakoby, bylo tady sice v 90. letech nějaké křesťanské probuzení, ale nějakým způsobem církev na to nezareagovala tak, jak by měla. A teďka nechci jakoby nikoho odsuzovat, ale prostě víte sami, že byly tisíce, statisíce lidí na shromážděních, ale že jenom hodně málo lidí opravdu zůstalo v těch zborech. Ale chci říct, že Česká republika vlastně zažila ideologické vakuum, nevyplnila ho žádnou jinou ideologií. Takže vlastně, co zůstalo, je takový ten, já tomu říkám, divoký materialismus v podstatě. Kdy lidi prostě jenom žijou každý den, ze dne na den, žijou podle těch pěti smyslů, jo, co vidí, slyší, jo, co je v televizi, v novinách. A vlastně jakoby jsou úplně jako kdyby slepí a hluší tomu, co vlastně dělá Duch Boží. Co vlastně Duch Boží připravuje pro země kouly. A my můžeme vidět z písma, že tady je určitá paralela. Já bych chtěl trošku mluvit o situaci před potopou. Pojďme se podívat do Genesis 3. kapitoly. Budu číst verše 14 až 15. Hospodin Bůh tedy řekl hadovi, za to, co jsi udělal, budeš zlořečený, mezi vším dobytkem i divokými zvířaty, po všechny dny svého života polezeš po břiše a žrát budeš prach. Verš 15. Rozpoutám také nepřátelství mezi tebou a ženou i mezi tvým a jím potomkem. Ono ti rozdrtí hlavu a ty mu rozdrtí špatu. Ekumenická Bible říká, mezi tebe a ženu položím nepřátelství a mezi símě tvé a símě její, ono ti rozdrtí hlavu a ty mu rozdrtí špatu. Já tady mám dva anglické překlady a oni tady říkají, mluví také o símě. Někdy je offspring, potomstvo, ale mluví se tady prostě o tom, že bude nepřátelství mezi hadem nebo satanem, tím, který vlastně jakoby způsobil, že Adam a Eva, oni se rozhodli, že nebudou následovat ten boží plán pro jejich životy, a že budou následovat ten svůj vlastní plán, že budou se řídit podle svého vlastního intelektu, že povýší svoje vlastní poznání a vlastně šli tím druhým směrem. A díky tomu vlastně oni byli svedeni do hříchu. A Bůh tady vlastně prorocky říká, že bude nepřátelství mezi hadem a satanem a ženou. A já když jsem studoval tenhle verš, tak mě tam zaujala jedna věc, že vlastně já jsem si nastudoval několik překladů a i jsem se ptal, jak se to píše v hebrejštině, abych si byl jistý. A skutečně většina lidí se přiklání k tomu, že tam Bůh říká, že símě, nebo ještě když to řeknu jinak, semeno ženy satanovi rozdrtí hlavu. No ale tady je problém. Jako já nevím, jestli jste třeba jako zlé lékařové nebo doktoři, ale vlastně žena nemá semeno, to má muž. Člověk ho má, muž ho má. Žena má vajíčko. Ale my víme, že vlastně Ježíš se narodil nadpřirozeně z ducha. Že vlastně ona počala nadpřirozeně. Tudíž tam bylo i vajíčko, i semeno nadpřirozeně. Jo? Teďka ďábel slyšel tohleto prorocké slovo. Chci, abyste se teďka zamysleli. Víte, ďábel, on se snaží přemýšlet, jak my přemýšlíme, náš nepřítel. Pojďme se teďka trošku zamyslet, jak on přemýšlí o nás.
Pokud by vám bylo řečeno toto prorocké slovo, že bude nepřátelství mezi ženou a mužem, mezi jejím potomstvem, co byste se snažili vy udělat? No já vám řeknu, s čím přišel, s jakým plánem přišel nepřítel. On prostě se jednoduše rozhodl, že poruší tu linii skrze genetický prostě různý jakoby pokusy a DNA, jo, jakoby hraní z DNA, aby se to prorocké slovo naplnilo. To znamená, smíchá to lidské DNA s nějakým jiným geneticky, aby to nedošlo k naplnění toho prorockého slova. A můžeme vidět, když se podíváme do... Já tady mám, že ještě mezi tím se pak událo první vytržení, já se k tomu trošku vrátím, ale pojďme rychle, když už teda jsem v tomhletom předmětu, se podívat, co se dělo dál. V Genesis 6. kapitole můžeme číst od verše 1 až 7. Tady ta genetická válka kdyby pokračuje. Když se lidstvo na zemi začalo množit a rodili se jim dcery, tady se mluví o genetice a demografii, boží synové v hebrejštině je slovo Elohai. Elohai je stejné slovo, které se všude používá, když se mluví o andělích. Boží synové viděli, jak jsou lidské dcery krásné a brali si za ženy všechny, jichž se jim zachtělo. Všimněte si, oni si brali všechny ženy. Oni šli po všech ženách. Oni šli po tom, aby prostě bylo zničený to prorocké slovo. Tohle byli padlí anděle. Tehdy si Hospodin řekl, můj duch nezůstane v člověku na věky, je to konec konců smrtelník a jeho život trvá jen 120 let. Nevím, proč to tady máme v závorce v České Biblii, ale je to v závorce, ve 4. verši. V oněch dnech a také později se na zemi vyskytovali zrůdní obři. Hebrejské slovo nefilim. Nefilim jsou zrůdní obři. Boží synové totiž přicházeli, Elohai, přicházeli k lidským dcerám a tým je rodili. To jsou ti dávní hrdinové, ti muži slavné pověsti. Hospodin viděl, jak se na zemi množí lidské zlo a že všechny myšlenky spřádají v srdcích, jsou den co den zlé. Hospodin litoval, že vůbec učinil člověka a trápil se v srdci. Tehdy si řekl člověka, jež jsem stvořil, smetu z povrchu země a s ním i dobytek, drobnou havěť a nebeské ptactvo. Je mi líto, že jsem je učinil. Pojďme ještě rychle přeskočit do Juda v Novém zákoně. Jedna kapitola, takže to je 4 až 7, ale já přečtu jenom ten verš 6, se na ně zaměřím. Právě tak to bylo s anděli, kteří nezůstali ve svém původním stavu, ale opustili své určené místo. Bůh je uvěznil ve věčných okovech, aby v nejhlubší tmě čekali na soud toho velikého dne. Právě tak to bylo se Sodomou a Gomorou a s okolními městy, která se podobně jako Tito oddala smilstvu a propadla zvrhlosti. Nyní slouží jako varování před trestem věčného dne ohně. To znamená, tady vidíme, že vlastně ti padlí anděle přicházeli, brali si fyzickou podobu a vlastně měli nějak něco, co dočiní s ženama. A oni se snažili odklonit to prorocké slovo. A byl tady jediný člověk, který se prostě tomuhle nevydal, a to byl Noa a jeho rodina. On prostě odmítl být součástí toho, co nepřítel dělal v té době na zemi. On byl jediný člověk, který byl nalezený. A takže tady vidíme, že ta genetická válka určitá, nebo válka o DNA, vyvrcholila potom tím, že Bůh se rozhodl, že přinese na svět potopu, což je takový první jakoby globální kataklizmický prostě nějaký soud nad lidstvem. A ještě mezi tím se potom událo před potopou první zaznamené vytržení v Bibli, o tom se chci taky zmínit velice rychle, Genesis 5. kapitole 18-24. A budu jenom číst od verše 21. Když bylo Enochovi 65 let, splodil Metuzaléma. Po splození Metuzaléma žil Enoch s Bohem ještě 300 let, to byl syn jeho, a plodil syny a dcery. Enoch žil celkem 365 let. Zajímavé, že? On žil 365 let. Kolik má dnešní kalendář dní? Má 365 dní. Bůh tady se snaží nám dát nějaký, jakoby, co nám tady ukázat tím. Enoch žil s Bohem, až jednou zmizel, neboť ho Bůh vzal. Teďka mnoho lidí mě řeklo, tady ten verš není velice jasný, možná jenom prostě Enoch někam zmizel, někde zemřel, někde v pustině a už ho nikdy neviděl. Jo? To bychom mohli říct, ale pojďme se podívat do Židům 11, verš 5 a 6. A tady jasně řečeno,
vírou byl Enoch odsud vzat, aby nespatřil smrt. Tady je to velice jasně řečeno. On byl vytržen, on nespatřil smrt. Zmizel, neboť Bůh ho vzal. Ještě než byl vzat, měl pověst Božího oblíbence. A bez víry si přece jeho oblibu nikdo nezíská. Kdo přichází k Bohu, musí věřit, že Bůh je a že odměňuje ty, kdo je hledají. Takže vidíte, víra je klíčem. My musíme si ty věci brát vírou. Všechno, co Bůh nám mluví a ukazuje, tak nám to ukazuje do našeho ducha, ale jako kdyby obchází naši mysl a my musíme to uvěřit ve svém duchu, a ne, že jako naše mysl nám diktuje, jestli tomu budeme věřit nebo ne. Enoch také nejenom, že chodil s Bohem, ale on byl prorok Boží, on byl kazatel, to možná mnozí z vás možná ani nevíte, možná víte, ale on nebyl jenom člověk, který je známý tím, že byl vytržený do nebe, ale on i kázal. A teďka, o čem člověk, který byl vytržen do nebe, prorokoval a kázal? Pojďme se podívat do Judy, Juda 1, 14 až 15. V sedmé generaci od Adama o nich prorokoval Enoch, když řekl, on mluvil o lidech v posledních časech. Hle, pán přichází s nesčíslnými tisíci svatých, aby soudil všechny lidi. Každého usvědčil ze všech jejich bezbožných skutků, které bezbožně páchali a kvůli všem tvým tvrdým slovům, která ti bezbožní hříšníci proti němu mluvili. Takže on tady vlastně Enoch mluví o Božím soudu, který měl přijít na zemi. Mluví o tom budoucím Božím soudu, který měl přijít. A takže Enoch je takové první zaznamenané vytržení v Bibli. Teďka otázka je, kolik jich je ještě v Bibli zaznamenáno těch vytržení. Já budu velice rychle teďka, protože mám málo času. Eliáš, 2. královská 2, 1 až 12, verš 11. Šli tedy spolu dál, rozmluvali, když v tom je náhle rozdělil ohnivý vůz ohnivými koni. Eliáš ve vichru vstoupil do nebe. Jo, takže tady to bylo vytržení v těle. On byl vytržený v těle. A apoštol Pavel, 2. korinským 12, 1 až 4. Vím o člověku v Kristu, on mluví sám o sobě, apoštol Pavel, který byl před 14 lety vytržen až do třetího nebe. Nevím, zda v těle nebo mimo tělo. Všimněte si. Nevím, jestli byl vytržen v těle nebo mimo tělo, nebo v duchu. To ví jen Bůh, říká. A vím, že ten člověk, a zase tam říká, nevím v těle nebo bez těla, to ví Bůh, byl vytržen do ráje, kde slyšel nepopsatelné věci, které člověk ani nemůže vypovědět. Židi, oni měli takový zvyk, že když chtěl něco zdůraznit, tak to vždycky řekli dvakrát za sebou znovu. Že on chtěl, jakoby, aby jsme opravdu viděli ten jeho důraz, že byl vytržen a není si jistý, jestli v těle nebo v duchu. Jo, tudíž Enoch byl vytržen v těle, Eliáš byl vytržen v těle, apoštol Pavel si moc není jistý, jestli byl vytržen v těle nebo v duchu, ale říká, že byl vytržen do nebe. Potom tady vidíme ve zjevení Janovo, Jan, zjevení 4, 1 až 2. Potom jsem se podíval a hle, v nebi se otevřely dveře. V tom ke mně, zase vidíte, v nebi se otevřely dveře. Který on zdůrazňuje. V tom ke mně jako polnice zazněl ten hlas, kterým jsem slyšel předtím. Vystup sem, vystup. Chodí nahoru, jo, ta aktivita směrem nahoru. A ukážu ti, co se musí stát potom. A hned jsem byl ve vytržení ducha, hle v nebi stál trůn a na tom trůnu někdo seděl. Takže tady Jan je vytržený v duchu. Takže máme vytržení v těle, máme vytržení v duchu. Někteří si nejsou jistí, jestli jsou vytržení v těle nebo v duchu, jako třeba apoštol Pavel. Tak tady máme další vytržení zaznamenané. Dva svědci ve zjevení, já jsem vlastně říkal, že nebudu mluvit o knize zjevení, a teďka vidím, že jsem v knize zjevení, tak se vám omlouvám. Zjevení 11, vidíte, ani nevím, co tam mám za verše. 1 až 12, ale verš 11 až 12. Po třech a půl dnech to byli ti dva svědci. Do nich ale ke zděšení těch, kdo to viděli, vstoupil duch života od Boha. Uslyšeli mocný hlas z nebe, se vidíte, zůraz z nebe. Vystupte sem, zase vystupte sem. Máme tady schody někde, nemám. Ale víte, vystupit znamená jít nahoru, směrem nahoru, jo? To neznamená zůstat někde, nebo jít dolů. To znamená jít nahoru směrem, že? Jdeme směrem k nebi, do nebe. A před zraky svých nepřátel vystoupili v oblaku do nebe. Tohle je vytržení v těle. Takže je tady Enoch, je tady Eliáš, Pavel, Jan, dva svědci. Možná, kdybyste šli ještě hloubši někam kopat, tak najdete ještě nějaký další vytržení, který jsem ho možná opomenul. Ale je tady minimálně pět různých prostě příkladů vytržení. Což mě ukazuje, že vytržení je Boží koncept. Bůh tak jedná s člověkem. A je to něco, co udělal Bůh v minulosti,
jsme tady četli některé verše, to už se stalo a je to něco, co Bůh udělá v budoucnosti. Teď jsou to verše o tom, které mluví o tom, co se stane. Tak, teďka bych chtěl trošičku mluvit o rozdílu mezi spravedlivým člověkem, mám tady to nazváno spravedlivý člověk versus hříšný, nebo nespravedlivý člověk. Mluvíme tady o Noem, můžeme se podívat Židům 11.7. Vírou Noé, varován o tom, co ještě nebylo vidět v boží bázni, postavil archu, v níž se zachránila jeho rodina. Tak zahanbil svět a stal se dědicem spravedlnosti, která je z víry. Já tady mám vždycky zdůrazněno slovo spravedlnost. Tohle je hodně důležité. Stal se dědicem spravedlnosti. Potom Genesis 6, 8 až 9, verš 9 říká, Noé byl mezi svými současníky spravedlivý a poctivý. Noé žil s Bohem. Potom Genesis 6, 11 až 22, já zase budu jenom čistý verši, kde je jasně zdůrazněný, co chci říct. Verš 13, Bůh Noémovi řekl, se všemi smrtelníky je konec, země je plná násilí a tak je zničím i se zemí. Jo, všechny ty lidi. A pak tady říká ve verši 18, s tebou však uzavřu smlouvu a tak vejdeš do archy. Všimněte si, Bůh plánuje zničení světa, ale s Noém uzavřel smlouvu o jeho záchraně, o tom, že Noé vejde do archy. To je hodně důležité. On tady říká, já způsobím záplavu na zemi, vody je zničí, živé tvory pod nebem, vše, co je na zemi, zahyne, tady Bůh říká. A potom se můžeme podívat Genesis 7, 1 až 24, zase verš 1. Hospodin řekl Noému, vejdi s celou svou domácností do archy, viděl jsem totiž, že jsi přede mnou v tomto pokolení jediný spravedlivý. Zase spravedlivý. Takže Bůh má velký zájem na tom, aby Noé vešel do archy. Bůh má velký zájem na tom, aby ten jediný spravedlivý nebyl zničen. Aby nezahynul v tom obrovském božím soudu. Víte, je důležité, já tady se snažím ustanovit ten koncept, to, že vždycky se týká spravedlivý versus nespravedlivý, když se mluví o božích soudech. Kataklizmických, jakoby globálních událostech. Nemluvím o tom, že třeba někteří lidé namítají, že oni říkají, no ale každý den se dějou věci, jo, že prostě i ti dobří, i ti spravedliví křesťané umírají, nebo prostě jsou nemocní. Ano, to je pravda. Ale my tady teďka mluvíme o vytržení církve, vytržení Izraela, takže mluvíme v tom větším kontextu celého lidstva. A můžeme potom vidět dál ve verši 7, Genesis 7, 7. Kvůli té vodní záplavě vešel Noé do archy. Že Noé vešel do archy. A potom po 7 dnech byla země zaplavena vodou. Bylo to 14 metrů vlastně nad nejvyšším vrcholkem hory. A pak tady se díváme na verš 17. Na zemi pak během 40 dní nastala potopa. Vody přibývalo až nadnesla archu. Takže se zvedla ze země. Je strašně velká škoda, že nemám možnost tady mít nějakou, jakoby, udělat tady nějaký pokus, kdybychom si tady dali nějaký akvárium, který je propojený, a že bychom stlačovali jakoby vodu z toho jednoho akvária do toho druhého. Tam bychom měli nějakou lodičku, aby jsme viděli, jak ta lodička v tom akváriu je nadnášená směrem nahoru, směrem k nebi. Ale vlastně Bůh nám tady ukazuje určitý koncept. Ježíš říká, bude to přesně, jako to bylo za dnu Noa. Noé vešel do archy. Ježíš tam vždycky zdůraznil, že Noé vešel do archy. Ano, svět byl zničen, ale ten spravedlivý Noé vešel do archy, byl v té arše a ta archa byla nadnesena, jak tady čteme v Genesis 7.17, že šla směrem nahoru, směrem k nebi. To vlastně jako kdyby fyzicky potom symbolizuje to, co se jednou dnes stane s církví. Církev, jsem vám řekl na začátku, je taky taková archa, kterou Bůh používá. Samozřejmě, že přes církev, skrze církev nemůžeme být spaseni. Jsme spaseni, když vyznáme jméno Ježíš, když činíme pokání. Ale my jsme součástí církve a církev je nástrojem božím na této zemi. Aby jsme mohli slyšet boží slovo, jako jsme tady dnes. No a potom ještě čteme dál, verš 20, když byly hory přikryty, vzedmula se voda ještě o 15 loktů. Veškeré tvorstvo na zemi, vše, co se hýbe, zahynulo. A zůstali Noé a ti, kdo s ním byli v arše, verš 23. Voda se na zemi vzdouvala 150 dní, takže ta archa byla nahoře. No a potom vlastně Genesis 8, od 1. do 22. verše,
Zase čteme, verš 3, voda začala ze země zvolna ustupovat, takže archa byla vyzdvižená směrem nahoru. A potom, když zase Bůh jakoby způsobil, že voda byla odplavená, archa zase sestupovala směrem dolů. Všimněte si, já věřím tomu, co je vyučováno, že prostě církev bude vytržena, že půjde směrem nahoru a že znovu přijde s Kristem, až Kristus bude přicházet. To ten koncept je tady jasně vidět. Ježíš nám tady dává, jako kdyby v angličtině říkají hint, jako kdyby nám tady trošku dává nápovědu. Jo? Že voda začala vysychat ve verši 13. A pak tady vlastně je taková první smlouva mezi Noem a Bohem. A říká jim tady, aby nejedli maso, a dokud je v něm život, krev našeho života, vašeho života budu rozhodně mstít. Takže to je vlastně takový jako kdyby první přikázání, který Bůh dává člověku. Všimněte si, potopa nezničila lidstvo kvůli porušení nějakého přikázání. Protože nebylo žádné přikázání dáno. Lidé před potopou neměli co porušit. Proč byli tedy odsouzeni? Já věřím z Božího slova, že byli právě odsouzeni kvůli tomu, co jsem se vám tady snažil říct předtím, že nepřítel se snažil napadnout to prorocké slovo, že se snažil odklonit, tak jak lidé se rozmnožovali, aby to prorocké slovo se nenaplnilo. A vlastně zůstal už jenom Noa, který se nebyl součástí toho plánu, on se odmítl stát součástí toho a Bůh ho zachránil. On byl spravedlivý. On chodil s Bohem, protože chodil s Bohem, on znal Boha. Duch Boží mluvil do jeho ducha. Takže on věděl přesně, co se má stát, jak se to stane, a on věděl, jak být zachráněn. On to nedokázal vysvětlit těm lidem. Víte, oni neznali déšť před potopou, tak bylo asi těžký jim říct, že jednoho dne bude pršet voda z nebe, oni se mu vysmívali. To byl koncept do té doby neznámý. Takže já věřím, že tady máme prvně dáno nějaké přikázání. Ale ještě to není desatero přikázání, všimněte si. Je tady jenom určité přikázání. A pak tady se Bůh říká znovu, ploďte se, množte se, rozmnožujte se, všimněte si, jak Bohu hodně na tom záleží. A Bůh mu pak říká ve verši 9, já uzavírám smlouvu s vámi a s vaším budoucím semenem. Satan nemohl to prorocké slovo zničit, co bylo řečený Bohem. Jeden člověk mu stačil Bohu, aby ta linie pokračovala dál. Amen? Kolik mám času ještě, mi řekněte? 10 minut. Teďka půjdu velice rychle, tak buďte se mnou teďka. Příběh Lota. Všimněte si, přichází Bůh v Genesis 18, 16 až 33. Přichází Bůh a přichází tři hosté a vlastně ukazuje, zjevuje Abrahamovi, že bude Sodoma a Gomora zničena. Já teďka nepůjdu do těch detailů, ten příběh všichni znáte, můžete si to přečíst znovu. Ale chci tady jakoby nastínit ten koncept, o kterém vlastně mluvím. To je taková páteř mého dnešního vyučování. Pojďme se podívat do Genesis 18, verš 22. A tady je napsáno, ti muži odtud pokračovali k Sodomě, ale Abraham ještě zůstal před Hospodinem. Tohle je hodně důležité. Abraham zůstal před Bohem. My musíme zůstat před Bohem, aby jsme znali jeho plány a záměry pro naše životy. A verš 23, když poté, co Bůh zjevuje Abrahamovi, že zničil Sodomu a Gomoru, Abraham říká, což pak smeteš s ničemným také spravedlivého? Což pak Bůh smete s ničemným spravedlivého? Tohle je zajímavá otázka, protože ta otázka vychází ze srdce člověka, který Boha zná úplně perfektně. Který je Boží přítel, který je nazvaný apoštolem Pavlem, otec naší víry. On už věděl odpověď na tu otázku. On nepotřeboval, aby mu odpověděl. On věděl, že když se čteme pak dál, že tady pak říká, možná je v tom městě 50 spravedlých, smeteš je také, neušetříš to místo kvůli 50 spravedlým, kteří tam jsou. A pak verš 25. Takovou věc bys nikdy neudělal. Bůh by nikdy nezničil, nezlikvidoval, neodsoudil spravedlivé společně s nespravedlivým. On se ptá, ale on si zároveň odpovídá. On ví, jaká je odpověď na jeho otázku. On ví, že Bůh takový není. On zná jeho srdce. My potřebujeme znát Boží srdce. My potřebujeme znát jeho charakter. My potřebujeme vědět přesně základ jeho slova, aby jsme věděli, jaký Bůh opravdu je. A pak nebudeme mu dávat prostě hloupé otázky.
budeme přesně vědět. Ale on tak prostě se přimlouvá za Sodomu a Gomoru. Musíme vidět, že tohle je víc než jenom jakoby otázky a odpovědi. On nechce, aby Sodoma a Gomora byla zničena. Víte, on je spravedlivý člověk. My jsme také jako církev spravedliví. My také nechceme, aby Bůh zahubil lidi kolem nás. My chceme, aby oni byli zachráněni. Proto jsme tady dnešní den a Bůh nás tady prostě nějakým způsobem povolal, aby jsme byli hlasy na poušti, aby jsme volali, aby jsme povzbudili český národ a kohokoliv, kdo slyší tohle poselství, že Bůh nechce, abys byl smeten, Bůh nechce, abys byl zničen, Bůh nikdy, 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 tady Bůh to říká, nesmete spravedlivého zničeným. Tohle, i kdybych tady už teďka skončil, já vím, že ještě chci říct velice rychle víc věcí, takže to je Boží koncept. On tady říká, Bůh by nikdy, nikdy, nikdy nezničil. A teď tady jsem si, podívejte se, mám to tady černě. Bůh mu odpovídá, nezničím, neudělám, nezničím. A možná, kdyby prostě to tak šlo, tak Bůh to bude říkat 20 tisíckrát, 20 milionkrát. Máme to tam jenom zmíněný párkrát. Ale Bůh říká, ne, neudělám, nezničím. Však ty víš, jaký já jsem. Však ty mě znáš, my jsme přátelé. My chodíme spolu, Abrahame. A pak zajímavé, když si čtete Genesis 19, zase půjdeme se rychle, od 1. do 22. verše, tak můžete se podívat na to, co se pak děje v Sodomě a Gomoře, že vlastně nikdo nechce vyjít ze Sodomy. Dokonce tady v verši 14 Lotovi zeťové si myslí, že Lot žertuje, když jim říká, že Hospodin zničí to město. Oni si myslí, že si dělá srandu. A pak ve verši 16, když však otálel Lot, vzali ho ti muži, ti anděle za ruku a také jeho ženu obě dcery, neboť se nad ním Hospodin smiloval. Všimněte si, Abraham byl spravedlivý a díky tomu se Hospodin smiloval nad Lotem. On byl v jeho rodině, on byl součástí jeho semena, on byl součástí toho požehnání. Odvedli ho ven a teprve za městem ho propustili. Když ho vedli ven, jeden z nich řekl, utíkej o život, neohlížej se a nikde na této rovině se nezastavuj, uteč do hor, abys nebyl smeten. A já jsem si tady potom jakoby našel verš, kde vlastně Lotova žena ve verši 26 se ohlédla zpět a proměnila se v solný sloup. Tohle to symbolizuje lidi. Já jsem slyšel jednou amerického pastora, jak říkal tohle. On říkal, že jednoho dne za ním přišel starší mě ve sboru. A řekl mu, pastore, já nechci být vytržený. Pastore, já nechci ještě, aby se Ježíš vrátil. A on říká, proč? A říká, já chci vidět svoje vnoučata, jak jdou na vysokou školu. Já si chci dostavět prostě dům. Chci si ještě podívat do nějakých zemí, kde jsem nebyl, cestovat. On se ohlížel zpět. Ale Bůh chce, aby my jsme se dívali dopředu. Aby jsme se dívali na to, co on chce udělat, na to, co on dělá. Aby jsme se nedívali zpět, aby jsme nemilovali tento svět víc, než milovali jeho. Aby jsme nemilovali naše vlastní plány, naše vlastní životy, než milujeme jeho plány a jeho samotného. Proto Bůh nechce, aby jsme se ohlíželi, ale aby jsme šli směrem k němu. To, co on naplánoval pro nás. A ona se obrátila v solný sloup. Pak verš 29 tady se píše, že Bůh pamatoval na Abrahama a propustil Lota zprostřed skázy. Římanům 4. kapitole, rychle se tam pojďme podívat, a vidíme, že verš 1 až 3, verš 3, Abraham uvěřil Bohu a tomu bylo počítáno za spravedlnost. Takže vidíte, Abraham byl spravedlivý, že uvěřil Bohu. Noé byl spravedlivý, Enoch byl spravedlivý, Abraham byl spravedlivý a všichni byli ušetřeni skáze, protože byli spravedliví. Potom v Římanům 4.13 se píše, když se Abrahamovi jeho semeni dostalo zaslíbení, že mu bude patřit svět, nebylo to na základě zákona, ale na základě spravedlnosti z víry. Spravedlnost víry. Teďka, když přicházíme k církvi, už se přibližuju teďka na závěr, 5 posledních minut, směrem k církvi, tak tady čteme v Římanům 4.18 až 25. Naději proti vší naději Abraham uvěřil, že bude otcem mnohých národů. Bylo mu totiž řečeno, tak početné bude tvé símě. Vidíte, Bohu vždycky jde o to símě. O to semeno, o to naplnění toho prorockého slova, které řekl na počátku. Všimněte si, Bůh se vždycky přes Bibli znovu a znovu vrátí k tomu někde, nějakým způsobem, to jakoby vyskočí na nás. I když mu bylo skoro 100 let, neochaboval ve víře při prohledu na své už nemoucí tělo a na neplodnost Sářina Luna, nepochyboval nevěřícně o božím zaslíbení, ale posílil se ve víře. Bratři a sestry, posilme se ve víře.
Posilme se ve víře, a tak vzdal slávu Bohu. Byl totiž přesvědčen, že co Bůh zaslíbil, dokáže i splnit. A právě tomu bylo počítáno za spravedlnost. Víte, jako aby stoletý člověk měl dítě, aby voda pršela z nebe, když jsme nikdy vodu neviděli, aby jsme věřili, že my jako církev budeme vytrženi, tak jsme v podstatě jako ti Lotovo-Zeťové, oni se nám budou vysmívat lidé, budou nás považovat za blázny. Protože oni nemají to zjevení duchovně, jak jsem o tom mluvil na začátku. Vidíte, už ten předmět, ve skutečnosti já bych tady mohl mluvit 10 hodin o tom předmětu. A snažím se mluvit velice rychle, já se vám omlouvám. Ale je to hodně, co bych vám chtěl říct, možná můžeme udělat pak příště ještě nějaký další nějaký seminář. Ale tady pak vidíme dál, že mu to bylo počítáno za spravedlnost, všechno je napsáno jen kvůli němu, ale také kvůli nám. Kvůli vám je to napsáno, kvůli nám. Jimž má být počítáno, že věříme v toho, si věříš v toho, kterého vzkřísil z mrtvých našeho Pána Ježíše, on byl vydán pro naše provinění a vzkříšen pro naše ospravedlnění. Naše ospravedlnění. A Římanům 10 říká ve verši 6, spravedlnost víry však mluví takto. Neříkej v srdci, kdo vystoupí do nebe, totiž kdo přivez Krista dolů, ani kdo sestoupí do propasti, totiž vyvez Krista z mrtvých. Co tedy říká slovo, je ti velmi blízko, je ve tvých ústech, ve tvém srdci, totiž to slovo víry, které kážeme. A tady verš 4 říká, že jsme ospravedlněni, každý, kdo věří, jsme ospravedlněni. Že pokud ty jsi uvěřil v Krista Ježíše, pokud ty jsi ho vyznal za svého Pána a Spasitele, já věřím, že mnohí z vás, většina z vás to udělali, tak jste ospravedlněni, jsi spravedlivý. Bible tě nazývá spravedlivým. Tak jako Enoch, tak jako Eliáš, tak jako Noah, tak jako Lot, tak jako apoštol Pavel, tak jako ti vzkřeci, kteří ještě ani nepřišli a přijdou, tak jsi nazván spravedlivý. A já nevěřím tomu, že pokud má přijít nějakým způsobem už co nejdříve nějaké obrovské soužení, soudy na tento svět, my vidíme Abraham, když mluví k Bohu, nevěřím tomu, že můj Bůh, kterého já věřím, zničí spravedlivýho s ničemníkem. Že zničí církev, já věřím, že Bůh má plán pro svůj církev. A už jsem se k tomu dneska nedostal, a už to nebudu ani dál číst, když moje slovo se bude vytržení a církev, možná vás nechám hladový, abyste třeba chtěli dělat další seminář, ale jenom řeknu velice rychle, vy víme všichni, věříme všichni, že na den letnic církev vznikla nadpřirozeně, amen. A jakým způsobem vznikla? Vznikla z hůry, směrem z nebe na zem. A potom v Tesalonickém si můžeme přečíst, já ten verš přečtu, 1. Tesalonickým 4, 13 až 18. Nechceme vás, bratři, nechat v nevědomosti. V údělu těch, kdo zesnuli, abyste se nermoutili jako ti, kteří nemají naději. Věříme-li, že Ježíš zemřel a vstal z mrtvých, pak také víme, že Bůh ty, kdo zemřeli ve víře v Ježíše, přivede spolu s ním k životu. Toto vám říkáme podle slova Páně. My živí, tady zdůrazňuje, my živí, důležité, kteří se dočkáme příchodu Páně, zesnulé nepředejdem. Živý a zesnulý. Ale hodně důležité. Zazní povel hlas archanděla a zvuk Boží polnice. Sám Pán se stoupí z nebe a ti, kdo zemřeli v Kristu, vstanou nejdříve. Potom my živí, to se dvakrát to zdůrazňuje, kteří se toho dočkáme, budeme spolu s nimi uchváceni, vytrženi v oblacích vzhůru vstříc Pánu. A pak už navždy budeme s Pánem. A mně se líbí, jak zakončuje tuhletu pasáž. Těmito slovy se vzájemně potěšujte. Těmito slovy se vzájemně potěšujte. Dovolte mi, abych ukončil tohleto slovo. Když se nepříteli podaří ukrást církvi vyučování o vytržení a o druhém příchodu, tak církvi ukradl úplně všecko. Nemáme absolutně nic. Nemáme vůbec nic. Můžeme jít domů, můžeme to tady zabalit, vypnout mikrofony a jít domů. Protože nemáme nic, k čemu bychom se dívali. Po čem bychom toužili. Nějakou touhu, jo? Že toužíme po něčem. Že beránek přichází pro svoji nevěstu. Že on přichází pro svoji církev. Takže chci vás povzbudit s tím a potěšit. Pokud jsi spravedlivý v Kristu, Bůh má plán pro tvůj život. Ten plán, stejně jako Noa v Arše, je, aby si byl vychvácen v čase soudu, nebo ještě respektive řečeno před časem soudu,
On tam byl ještě pár dní předtím, než začala vlastně ta voda pršet. Takže ještě před tím soudem, abys byl vychvácen, abys byl zachráněn. A pak přijde ta potopa. Teďka já jako evangelista, jako někdo, kdo prostě sdílí evangelium, chci, aby co nejvíc lidí vešlo do té archy. Aby co nejvíc lidí slyšelo evangelium. A proto já vás žádám, že se to tady nahrává do kamery. Vy, kteří jste ještě nevydali svůj život Kristu, vy, kteří pochybujete, nebo vy, kteří ani nevěříte v druhý příchod, možná jenom sedíte v církvi a možná tohle učení teďka pro vás nové, já chci povzbudit, abyste začali studovat písma, abyste začali hledat svým duchem, ne svojí myslí. A věřím, že Bůh vám zjeví písma a ukáže vám, že má plán pro váš život. A tím se my tady vzájemně potěšujeme. Takže buďte požehnaní a já doufám, že jste byli dneska povzbuzení. Amen. Jeho velebnost je nad nebem a zemí.